natáčíš, anebo to fotíš? No fotit neumí, takže natáčí. Dobrý den, všichni vítám. Jenom si zkontroluji lidi. Tak jdem. Prosím vás, já vám nadiktuju na sebe telefonní číslo, kteří nemáte. Kdyby náhodou něco v Praze, tak volat. A vy nám to jste, my taky, ne? Připoutejte se. To je 20 minut, oni stejně všichni do mnoho za půl hodiny. Tudma, jdeme taky, co se bojíš? Ztratil se nám Roman. Just a perfect day.